Nyní již znáte jednotlivé součásti systému Gardena, takže můžete začít s plánováním. Nejprve si vypracujte ve správném měřítku plán pozemku a vyznačte si místa, kam chcete zarišťovače umístit, včetně jejich dosahu. U pravoúhlých ploch použijte zapuštěné čtyřplošné zarišťovače. Pro všechny ostatní plochy použijte druhové zarišťovače. Do rohu umístěte zarišťovače se zavlažovaným sektorem 90 či 270 stupňů. Okrajové části osaďte zarišťovači se 180 stupni či jinými dílčími sektory. Zbylé plochy pokryj zarišťovače umístěné uprostřed trávníky 360 stupňů. Dodržujte správné uspořádání, turbínové, výsuvné a zapuštěné čtyřplošné zarišťovače lze společně připojit na jedno potrubí. Výsuvné zarišťovače S80 a S80/300 mají vyšší spotřebu vody a potřebují samostatnou větev. Jelikož potřebujete vědět, kolik zarišťovačů můžete na jednu větev napojit, je nutné zjistit připojenou hodnotu vašeho vodovodního potrubí. Otevřte vodovodní kohoutek naplno a naplňte vodou kbelík o objemu 10 litrů. Čas potřebný k naplnění změřte. Chcete-li zařízení provozovat přes čerpadlo, změřte čas pro naplnění pomocí asi 1 metru dlouhé hadice, kterou se bude zařízení později zásobovat. Pokud dosud nemáte čerpadlo, obraťte se před koupí na naše oddělení služeb pro zákazníky, kde vám vhodné čerpadlo doporučí. Zaneste zjištěnou přípojnou hodnotu do plánovací brožury Garden. Hodnoty spotřeby jednotlivých zarišťovačů uvedené v pomůcce při projektování jsou nezbytné ke stanovení počtu zavlažovacích větví. Zaznamenejte tyto hodnoty do vašeho náčrtu. Na jednu větev napojte maximálně tolik zarišťovačů, abyste nepřekročili zjištěnou přípojnou hodnotu. Zjištěné počty zarišťovačů, trubek a spojovacího materiálu zapište do nákupního seznamu Gardena pomůcky při projektování. Sprinkler systém Gardena je díky automatickému řízení doveden k opravdové dokonalosti. Pokud je zařízení napojeno na jednu zavlažovací větev, použijte zavlažovací automat Gardena. Pro řízení zavlažovacího systému s několika zavlažovacími větvemi máte k dispozici tyto možnosti. Řízení zavlažování 40-40 modular, kterým lze přes kabel řídit až 4 ventily nebo větve. Rozšiřovací modulem 20-40 lze počet připojených ventilů zvýšit na 12. Řízení zavlažování 40-40 modular je možné použít i k provozu čerpadla. Alternativním řešením je možnost bezdrátového řízení. Pomocí programovací jednotky Gardena lze individuálně naprogramovat libovolný počet zavlažovacích ventilů. Ke zjištění vlhkosti půdy nabízí Gardena čidlo půdní vlhkosti, které je připojeno na řízení zavlažování. Požadovaný stupeň vlhkosti si nastavíte tímto otočným knoflíkem. Se zavlažovacím zařízením můžete rovněž kombinovat dešťový senzor, který za deštivého počasí nespustí nastavený zavlažovací cyklus. Při zavlažování tak šetříte vodou. Pokud jste si již opatřili všechny části podle nákupního seznamu, můžete začít s pokládkou. Všechny díly nejprve rozložte podle plánu. Přiřízněte trubky na odpovídající délku a jednotlivé díly vzájemně spojte. Dávejte prosím pozor, aby se do trubek nedostala zemina. Proveďte nyní zkoušku funkčnosti. Nastavte na zadešťovači směr postřiku, zavlažovaný sektor i požadovaný dosah. Doporučujeme vám, abyste integrovaná sítka v zarišťovačích vyňali a v případě potřeby vyčistili. Rýčem vyrýjte drny ve tvaru písmene V a to do hloubky přibližně 20 až 25 cm. Vyjměte travní drny a vykopejte kanálek. Odstraňte kameny. Nasypte pod odvodňovací ventily štěrkovou drenážní vrstvu pro lepší odvod vody a ochranu ventilů před znečištěním.
Do připravených kanálků umístěte kompletní trubkový systém s zadešťovači. Nakonec kanálky zahrňte, nahoru položte travní drny a dobře přitlačte. Dokonce ani sekačka na trávu nemůže zavlažovací systém poškodit. Nyní zbývá ještě zavlažovací systém spustit. Zapněte zavlažovací zařízení a naposledy zkontrolujte dosah postřiku a nastavené zavlažované sektory. Zavlažování vaší zahrady tak nyní můžete přenechat sprinkler systému Gardena.